Slyšíš mě? Mami, co je? Teď já nemusím vstávat, teď nechodím do školy. Ale teď máš dneska první den v nové škole, přece nechceš přijít pozdě. Cože? Nová škola? Teď je jenom pár týdnů do prázdnin. Ale Roňo, prosím tě, teď se chceš něco naučit. Tak vstávej už, udělám ti snídani. Uvidíme se dole. Já jsem tak napnutá, jaká bude tvoje nová škola. O, to nemůže být pravda, já musím ještě před prázdninama do nové školy, když jsem prostě mohla zůstat doma. Tak, miláčku, doufám, že dneska budeš ve škole pěkně hodná. Ale mami, teď já jsem vždycky hodná. Co ti myslíš? Tak, dneska tě ještě odvezu, ale ty další dny musíš jezdit autobusem. Autobusem? To nemůžu jít pěšky? Ale jak by si došla do Playmobil Country? Tam se ti určitě bude líbit. Cože? Playmobil Country? Já tam nechci. A tady už jsme, no podívej. Jenom půl hodiny cesty. A kolik to mají zvířat? A já už to tady teď nenávidím. Hrozně to tady smrdí. Ale prosím tebe, pojď, půjdeme se na to podívat. Určitě se to bude líbit. No tak to si myslíš jenom ty, ale tohle vůbec není nic pro mě, jsi do Playmobil City. No podívej se na to, mají tu husy a koně. A o přestávce se můžeš starat o ty zvířata, krmit je a hladit. Ale mami, já nenávidím koně, ty to víš, to mi připomíná Hanku Dvořákovou. Ale prosím tě, bude si tu určitě líbit, podívej se na to hřiště. Ta houpačka je pěkná, viď? No ale ta je pro dva lidi a já tady žádný kamarády nemám. Ale prosím tě, o to si nemusíš dělat starosti. Každý tě tu bude mít rád a najdeš si nové kamarády. Aha, dobrý den, já už jsem vás očekávala. Já jsem paní Kytičková, tvoje paní učitelka. No já jsem Ronja, tak mě těší. No a všichni už jsou ve třídě a těší se, až přijdeš. Ronjo, nezapomeň tvoji aktovku, podívej. Tak, a ještě pusinku a já se už pojedu. Ahoj, miláčku, pak tě vyzvednu. Oh, to teda bude něco, já tady vůbec nechci bejt. Tak, pojď se mnou, Ronjo. Teď se seznámíš s tvojí novou třídou. Tak, tohle je Ronja, vaše nová spolužačka. Oh, to je ale malá třída, jsou tu jenom další tři děti. Takže jsme jenom čtyři? No tak to si budu muset rozumět se všema. Tak se představ, Ronjo, já jsem Ronja, jsem z Playmobil City a z Playmobil City? Tyhle lidi si vždycky myslí, že jsou něco lepšího, no a podívej se, jak je oblečená. No a jaký mám koníčky? No tak já čtu ráda komiksy a jinak si ráda užívám legraci. No tak ta určitě číst neumí, všichni ve městě jsou hloupí. No a vypadá teda taky pitomně. Děti, prosím vás, nepřerušujte Roniu, nechte jí domluvit. No a co můžu ještě říct, doufám, že si budeme dobře rozumět a že se s vás kamarádím. No tak to určitě, s tebou nechceme nic dělat. Tak, Ronjo, tady si můžeš sednout, tady je volné místo. No tak to je teda hned něco zažije, já jsem natřel lepidlo po celý židli. Oh, proč musím sedět vedle tý nový? Tady to nějak smrdí, je to městský vzduch, to musí být ta nová. Já teda nesmrdím, možná by si si měla přičichnout sama k sobě. Hej, ona mě urazila. Zůstaň v klidu, počkej chvilku, až si sedne, tak to se pobavíme. Tak, začneme angličtinou a dneska budeme mít nové téma a to je farm. Kdo ví, co to znamená? No, to je farma. No, skvěle. Tak pojď k tabuli a můžeš to tu napsat. No tak to bylo jasný. Je tu 10 minut a hned dělá, že je nejchytřejší. Šprtka. No já to můžu napsat, není to zas tak těžký. Co se to děje?
Já jsem přilepená k židli. Rinjo, co to tam děláš? Co to je za blbosti? Nerozbij tu židli. Paní Kytičková, já nic nedělám, ale nějak jsem přilepená k židli. A to byl zase někdo z vás. Vy tu všichni zůstanete po škole. Počkej, Ronio, já ti pomůžu. Zkusím tě od té židle odlepit. To je nejhorší první den. Teď vím, jak se cítila Hanka Dvořáková.